46 je po všech těch letech pořád nádherný auto a ta moje je samozřejmě ta nejkrásnější. Každopádně po dlouhé době svoje první auto prodávám, protože potřebuji víc prostoru a proto bych vám ji chtěl představit. Je to pětidveřovka ve sportovním faceliftu z roku 2004 a v její výbavě najdete klimatizaci, stahování okýnek vepředu elektronicky, špičkový audio systém se subwooferem v kufru a s ovládáním veškerým přístupným pod volantem, což se opravdu hodí. Má na sobě designový světla, který si myslím, že jsou fakt nádherný s tou černou. Za zmínku stojí taky sportovní pedály, které jsou trošku odlehčený a jak se ten člověk zvykne, tak nic jiný. Světla se zapínají automaticky při startu, chromovaný vejfuk a tak dále. Karoserie je položená o několik centimetrů níž, než bývá u 206 běžný, což vám dává větší stabilitu v zatáčkách a obecně to jich vypadá líp. Na to, že je 1.4, tak tím jak je lehká, tak má fakt pěkný odpich a pocit jízdy je prostě nezaplacený. Dobře se s ním parkuje, tím, že je malá a tak dále. Kdyby vás nabídka zaujala, tak v popisu videa najdete veškeré informace. Není problém domluvit osobní prohlídku, případně projížďku. Vážně stojí za to.